Zase nějaký auto parkuje v křižovatce, víte, co já za volant, jo? Vydržte, já vydržte. Tak dobrý. Uvidíme, co se bude dít. Dzi? Někdo zvoní. To bylo tak rychlý. Moment. Vydržte. To bylo hodně rychlé, to jsem ani nečekal, vážení přátelé. A to je konec této komédie. I píkně soused, to bych asi nechtěl mít. Právě naopak, udržujeme naše prostředí čisté, tady bez zbytečně zaparkovaných aut. Tam někdo stojí a kouká. Počkejte, teď jsem se zadechal. Ha! To má nějaká paní asi. Zvoní soused, že si ho podá, ale ne. To je majitel auta, že mají otevřenou kapotu? Asi, já nevím, jak to funguje, třeba ho tam čapli. Něco si tam čtou? Já vám zatím taky něco přečtu. Zatímco si čtou, tak si přečteme nějakou pohádku z pohádkového kukátka. Tak vážení přátelé, vše začíná zde. Pohádka se jmenuje Žabí princ. Princezna měla zlatý míč, zaplacený z přeplatků na silniční dani. Tím nejraději si hrála. Jednou jí spadl do studně, ach, ta proň naříkala. Tu pojednou se ozvala ze studně žabka mladá. Splníš-li, oč tě požádám, já podám míč ti ráda. Chci zůstávat v tvé světničce. To je ale potvora. Na podušce chci spávat, z talířku tvého pochoutky já s tebou chci si brávat. No to víš, že jo, budeme si brát žáby domů, ne? Už ho kuchaj, myslím to auto. Já mám radši princezny se dvěma míči, se zlatými míči. Otec byl asi uliční důvěrník, dobře zaučen. Vážení přátelé, už to nastává, ta situace. Chudák by se porouchalo auto, oni tak na něj, ten pád vypadá jako Araxion. Myslíte, že to je Araxion? Už pro ně jedou větším autem? Ne. Neuvěřitelné. Ty bereš kola, já beru rádio, tohle je moje auto. Já bych to a ještě možná by ho to mohli dokuchat, to auto. Hele, a další auta přijíždějí, a další auta projíždějí, a další auta se připravují na to, aby se naložila na odtahový vůz.
Žabý princ o sobě mluví v ženském rodě. Počkejte, já to dočtu ještě, zatím máme čas, jo. Pohádka o žabým princi. Já to vize, tam se to začíná vyvíjet dramaticky. Vážení přátelé, jsme svědky dramatické situace. Princezna vše jí slíbila. Já bych ty žábě nikdy nic nesliboval. Stásko, jestli se díváš, nikdy nic neslibuj žábě. Hele, já teď mluvím a ten zvuk se to dělá úplně jiný zvuk. Halo? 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 Teď co, otáhnou už konečně, odvezou to auto a už nějaké straší? Princezna vše jí slíbila a žabka míč jí dala. A princezna zas vesele dál zlatým míčem hrála. Tu v poledne, hle! Ještě není poledne. Hopy hop, žabička na stůl skočí. Princezna vzkřikla zděšeně. Ošklivá, jdi mi z očí! Ale ne, vidíte, nejprve med kolem úst žabích a potom, jako říká, že ošklivá, to od ní nebylo hezké. Král pravil jí, co slíbila, to splnit máš, to ti jisto. Vidíte, taťka byl rozumnej, sliby se mají plnit. Žabičku nakrm a pak jí u sebe vykaš místo. Okay. Princezna otce poslechla a k žabce hodnou byla a jedenkrát laskavě žabičku pohladila. Hi. Jakože, ti. Jo. Když se jí dotkla, div a div, ze žabky princ byl krásný, ztracený byl to bratříček. Pak byli všichni šťastní. Počkat, to byl brácha, on se jim ztratil bratr a stala se z něj žába. Zde je žába. Zde je princezna. A to je zajímavý, mít bratra žábu. Já jim to řeknu, jak to je. Tuzičko, nic neříkej, nic nejsme tady. Jo, počkej, následuje další pohádka. Ne, musíme počkat, až to odvezou. Čekáme na odvoz. Stále se nic neděje ještě. Tak jedem, nezdržujem. Já čekám kámen do okna, nic takového nebude. Dopravní kolaps, už to začíná, že? Tak, vážení přátelé, jak dlouho asi trvá otáhnout auto, které nám tady překáží na křižovatce, už aby bylo pryč. Tak, pojďme. Víte, kolik mě to stálo úsilí? A z žabáka se stala druhá princezna, a pak ty princezny spolu nůžkovaly až do konce věku. Jakože... Oh! Slyším zvuk. Kam to auto ujelo? Kam ujelo? Jo, tamhle je, už ho vidím. Já myslím, že ho tam nějak vytáhnou. Zvuk tunera? Ha! Araxel, ten nazdar. Kde můžu parkovat, až jednou k tobě přijedu? Přesně tam, kde jsi viděl to auto. O tak nebude, ale ne. Oni se ho zbaví dobrovolně. Ahoj Milene, jak ti dupou sousedi? No, můžeš se podívat. A pěkně je to tam za to. Hele, proč nepoužívají takový ty dřevěný fošny, jako to bývá v těch videích na YouTube? Že tam dáte nějaký prostě jenom prkno, aby to auto po něm přejelo. To má dobrý zvuk, je to slyšet, že? Ten upadlej vejfuk tomu dává grády. Byl to zkontrolovat. Teď nemůže nic vidět. Nebo dřevo podražilo, to se mohlo stát. Proč netáhnou koďmo jako před dvěma stylity, to je pravda. Už jsem myslel, že mu tam ten druhý věde. Proč si tam řekl, potu nevím, je to divné, že? Protože no, ne. Nelehej si pod to auto. Je to velmi dramatická situace. Jak to, že to jde slyšet? Já jsem otevřel okno. On to tam zametl. A utíčou se sklápí.
Já jsem zapomněl si tady. Škoda, že to mám sluneční brýle. Na dveřích je napsáno Žito Racing. To nepřečtu. A na kufru Landovo Gibu, ha? Předpokládám, že majitel vozu je u nás v chatu. V chatě. Petr Nezdvořák, ale ne. Počkejte. Ortel. Nad autem byl vynesen Ortel. To máš pěknou vodní dýmku, nevoli bong. To není vodní dýmka, to je kelímek, který jsem vyhrál na Comic Conu. Ten jsem získal na Comic Conu posledním. No nic no. Melou nenazdar. No nic, přátelé, asi budeme pokračovat. Ještě počkáme, až odjedou, nebo neodjedou. Proč si tamhle nesklopí to? Nemůže to být jako, že když pak pojede tím autem, nebude mu třeba se do toho opírat vítr. A tím pádem jako, že třeba takhle ta kapota udělá jako už. To je vlastně podobně, jako kdybyste třeba řídili auto a jeli takto. Asi tolik toho vidíte. Jednoduše mají problém, v noci na nějaké lesní cestě v Rumunsku prorazili vanu, tak asi výlet skončil. Jakože se nemůžou vykoupat. Hodil by si jim takový odtah, OK. Ano. Ahoj. Nazdar. Autofůč. Ahoj, autofůč. Autofůč. Já jsem zapřel jedny klíčky. Klíčky. Ty jsi... Dopříte, že říká to klíčky. Ahoj. Nazdar. Čau, humy. To není humy. Sasiro, já jsem tě včera viděl na Instagramu v nějakém příspěvku, který měl 23 000 lajků. Fakt? Posílal jsem ti tam zprávu. Počkej, není to jeho... Já jsem tě komentoval. Je to jeho úvodní báseň? Jo. Sasírova úvodní báseň, proto jsem nechtěl. Sasírova úvodní báseň. To si tak sedíš na oné komůrce, víš. Dobrý, už to nevím. Vystuješ Instagramem a TikTokem. Dej tam to auto, jaký auto. Jaký auto? Jo, tohle je auto. Už ne, to už máme auto. Auto je prý. A 750 tisíc hlédnutí. Ano. To je neuvěřitelné. To je přesně ono. A jak ses prosadil až teď po takový době, že? Teď už to je starý klip. To je tvůj Francouz. Co? Francouz, no to je francouzský auto. Jo, takhle, já myslel ty. Auto francouzské. Řekni něco francouzsky. Le France, já ne žeru, já papám, já ne seru, já kakám. Hele, nepotřebujete někoho na neděli? Ne, potřebujeme jednoho člověka na neděli. Ne, nejste někdo v neděli v Písku? Ale musí to být strašně ostrostřelec. Nepotřebujete někoho, nepotřebujete. Není tady někdo, kdo bude v neděli v Písku a kdo umí střílet na tom, na, jak se tomu říká, na laser game? Musím mě střílet. Jo, tak musí umět střílet. Mm. A auto tam furt je, no stále čekáme, až to auto teda jako odjede. No to musí zakurtovat. Jo, takhle, on to ještě bude obvazovat. No to nevím, jestli ho vezme přes střechu. To už asi pokročíme, ne? To nenechá takhle jenom, aby mu to ujelo někde cestou. Už pojede. Viděl jsi tu dopravní komplikaci. No viděl, jo? Řešitelný problém, jo. Viděl jsi, a hlavně nevím, proč tam nejížděl s otevřenou kapotou. To taky netuším. Asi, aby celou dobu viděl na to vinko. Proč to nenaložili na takovýhle auto? Za kolik ho prodal? To nevím, kolik mi pošlo. Neví, kolik mu pošlo. Je to na vrakáč. Oni si to prohlídnou, co tam chybí, co tam nechybí, ale jelikož tam je všechno, tak si myslím, že to málo. Je tam všechno? No je tam všechno. Kromě klíč. Já jsem ve štěrku, počkej, gram negativní spěr, že to umí střílet. Protože tam byl štěr, tak by se tam do auta nevyšlo. Jo, takhle. Není to škoda. Guillermo T. Vypadá zachovalé. No, to jenom vypadá, hele. A třeba bys mu ho mohl poslat, ale ono nemělo technickou, ne? Nebo mělo? Nemělo technickou. Oh. Ty si bereš kolo, já si beru autorádio. Jaký autorádio, o čem to mluvíte? To tam není zrovna. To, sorry, to jsem jako vykuchal. Jaké autorádio, o čem to mluvíte? To rádio v tom autě stálo víc než to auto. Melou, nenazdar. A tak se nepozdrav svoje děti. Zdravím svoje děti. Ahoj Stázinko, ahoj Rozárko, ahoj, kde je kamera tam? Ahoj. Ale auto, dopravní situace. To
Jednou to třetí auto cílilo. Jsou malý auta, ale viděl z toho obrovského bavoráka. A tady každou chvíli se tady něco děje. A ta paní byla strašně v crashi, vůbec nechápu, jak jí v tom objíždění toho vozidla pomohlo, že stáhla všechny čtyři okna. Tak asi je potřeba vyvětrat, ne? Vypadá čím dál tím líp a čím blíž tím hůř? Ano, přesně, paličko, ano. Už jsem zpátky, nazdar Michale. Šel bych zahrát laser game, nikdo ho se mnou ale nechce hrát, prý to moc prožívám, beberu vážně. Přesně, to je přesně člověk, který ho potřebujeme. To je přesně člověk, kterého potřebujou, bueno, tuto neděli, budeš písku? Dopoledne, ráno, jako ráno, no. Zvrkáči ti pošlou asi litr, jenom když budou hodný, tak dva. No, tak nějak to bude, si myslím. Fakt? A není levnější to? Není. Není. Těch starostí s tím, jakože na evidenci, abys to mohl někomu prodat, víš, a... Bez technický už na tu evidenci ani nemůžeš dojet, víš, musel bys to tam odtáhnout. No to je pravda. Pak na úřadě to na někoho přepsat, abys mu to prodal třeba... A to taky stojí peníze, ne? Na polní derby, ano. Na polní derby. Na zar Deborko, na zar. A to už platí ten, co to kupuje, ne? No, to je na dohodě asi, jako. A pojede už, nebo ještě tam je stát? No nevím. Jak mám poznat, kdo z nich je pravý upíka, kde je imposter? Přesně, přesně. No, jaké máme čas? Jedeme do Prahy. Byli kolik? Ale. Je, ještě máme 10 minut. A je fuč. A je fuč. Prostě ničeho nic. Najednou nás Darčuk a je fuč. Mě sublimoval. No nic, no, tak tím jsme to tady asi jako. Tak já budu pokračovat zprávu. Ano, ano, já se odstěhuju dolů a pojedu směr Praha. Papalala. Ty jedeš do Prahy? No, teď jedu do Prahy. Jo, vlastně vyjedete do Prahy. A nechceš v pátek do Prahy? Nechci v pátek do Prahy. Ne, v sobotu do Prahy. Pátek bych asi chtěl. Sobotu. A jdeš v pátek do Český Budějovic? Ne, v pátek jdu do práce. Okay. Kde jsou slzy, Prahy? Někdo psal. Žábaxi. To budou slzy štěstí. Žábaxi, jo. Víš, kolikrát ten Wayfok byl zavařený? Tam bylo víc svárů než trubky. OK, už mi usmějte se, kdo bude mít otevřené oči, jupík. To je pravda, to je nic. Ale dobrý, tak jo, tak mi nepokračuje, já zavřu okno, zatím to tady převezmi. No, a já to přebírám na celých 10 vteřin. Okno se zavírá, klička se zatahuje, ano. Druhé okno se zavírá, klička ale posa, se zatahuje. Ale posa, já mezi okny. A neřešitelný problém. Posa pryč. Máš na to 30 vteřin. Ne, to je moc. Nějak mi nefunguje mozek, OK. Co v sobotu v Praze? Prej, co budeš dělat v sobotu v Praze? Hned vám to ukážu, ale vlastně tam asi zůstane. Jo. Je to zatím tajný ještě tak na 10. Není to tajný, já jsem to říkal včera, ale tajný. Tak, jdem na to. Hop, a jdem pokročit. Tak jo, je tu, já se loučím, mějte se krásně a uvidíme se někdy. Nazdar. Papa. Papa. Tak, já jsem to... Někdo tě volá. Teďko nevolej mi. Tak čus. Čau. Nazdar. Čau, mi prej. Nazdar. Tak, vážení přátelé, tak to byla mikroskopická vložka.